Milé váhy, máte tu nutkání dát se do boje, jít do nového, něco ochránit, o něco se zasadit. A to hlavně v oblastech, ve kterých buď už malinko víte, nebo v nich už malinko umíte, nebo na co jste se připravovali, či vás to v průběhu roku najednou naplní nadšením, chutí to rozvíjet, něco se ve vás probudí, chutí naučit se to, postupovat dál, umět. Budete jako nezastavitelní bojovníci, když se k něčemu rozhodnete. Toto vám může přinést velmi plodný rok a také zasloužené výsledky, za které budete životu velice vděční. Tak poslechněte to nutkání k činnosti. Vede vás správně. Vyloženě slabé stránky tu pro rok 2020 ani příliš nemáte. Snad jen pozor na to, abyste příliš nestagnovali. Ten rok plný novinek a zcela nových činností bude náročný. Ale to přílišné bránění se změnám taky není úplně vhodné. Jako odpočiňte si, když potřebujete, ale pak se zase dejte do díla, protože když se zastavíte a zarijete kopyty do země, tak by vás to mohlo uvrhnout do depresí a pocitu, že kolem ujíždí vlak a vy nejste schopni z různých důvodů nasednout. I kdybyste měli strach, nasedněte. V následující vteřině už budete nadšení a po strachu nebude ani památka. Je to tedy i vhodný rok pro různou práci na svých nedostatcích, obavách, úzkostech, na svých špatných vlastnostech. Protože ten rok se vás bude snažit uhladit, dát vám nové šance, nechat zapomenout na minulá trápení, poznat své pravé já, ale musíte mu to dovolit. A právě skrze ten fofr, který kolem vás bude. Stejně tak budete moci zapomenout na ztráty, na nepřátele, na nepříjemnou minulost, možná na určitý okruh lidí nebo určitý okruh životního stylu. A to nejčastěji se stane tak, že prostě vykročíte na jinou půdu, jinam. Už s tou minulostí, už nebudete muset nic řešit, nic analyzovat. Jednoduše to opustíte. Zanese to prach minulosti, vyšumí to. Je to skvělý rok pro pracovní záležitosti, pro přesuny, pro radikální změny životního stylu, pro budování zázemí, které bude podle vašich představ a budování toho, co chcete, aby vám sloužilo dlouhé roky. Takže celkem fajn rok, já vám přeju, ať vám přinese jen to dobré a hodně štěstí.